Další setkání veřejnosti s vedením našeho města se konalo ve středu 19. září. Na programu byly mateřské školy, pohřbívání na starém hřbitově a informace o stavu rekonstrukce mostu u kostela svaté Kateřiny. Sedmý ročník Dne pro zdraví nejmenších uspořádalo mateřské centrum Zvoneček v Havlíčkově Brodě. Akce v centru, které se orientuje na volnočasové aktivity pro matky s dětmi, nabídla besedy, kosmetickou poradnu a přednášky. Po 52 letech končí vydávání tradičních novin Havlíčkobrodska Cesta vrchovinou. Týdeník s nákladem 14 000 výtisků se vydával nepřetržitě od roku 1960 a vzhledem k neúspěšným snahám o jeho prodej bylo nutné ukončit vydávání. Další ročník Evropského dne bez aut proběhl v našem městě ve čtvrtek 20. září v areálu v Plovárenské ulici. Pro děti byl připraven pestrý program složený z mnoha soutěží pro nejmenší i větší návštěvníky. Po celý den byla také zdarma městská hromadná doprava. Liga proti rakovině představila 24. a 25. září na Havlíčkově náměstí výstavu s názvem Každý svého štěstí strůjcem. Výstava se snaží oddémonizovat toto onemocnění a proto zde byly ke zhlédnutí vtipy, soutěže pro děti a bylo možné si nechat změřit tlak, cholesterol a podobně. Domácí zápas brodského Slovanu proti Celku z Nové Vsi se nesl v duchu žlutých a červených karet. Přesto se domácím podařilo v první půli vstřelit branku, která byla v zápase jediná a rozhodla o vítězi. Dobrý den, vítejte u dalšího radničního vysílání. Dnes vás zavedeme například na věž kostela na Nebevzetí Panny Marie, nebo se společně podíváme na dětské hřiště na Jihlavské ulici. Dívejte se s námi. Zastupitelé na svém minulém zasedání stanovili i částku, kterou rozdělí na granty a dotace. Celková suma se bude pohybovat okolo 12,5 milionu korun. Bylo rozhodnuto, že se pro příští rok vyčlení 6% z předpokládaných sdílených daní pro rok 2013, což znamená, že by se rozdělovalo 12 milionů 600 tisíc korun, z toho ale 480 tisíc je vyčleněno pro granty, které bude město průběžně během roku 2013 vyhlašovat a 100 tisíc je rezerva pro radu města pro mimořádné události, ocenění a podobně, když někdo docílí nějakých vynikajících výsledků. V současné době jsou do 15. října aktuální žádosti o dotace, o kterých budou zastupitelé rozhodovat nejspíše na prosincovém jednání. Jedná se o finanční podporu do celkových neziskových činností v oblastech tělovýchovy, sportu, sociálních služeb, zdravotnictví, kultury a ostatních zájmových činností ve městě. Čili v podstatě, kdo něco dělá, tak si může žádat. Ale nesmí zapnout do 15. října a podotýkám, že tyto žádosti můžou být vyslyšeny a nemusí. A nikdy se nepodařilo uspokojit všechny žadatele v plné míře. Formulář na žádost o dotaci je k dispozici na webových stránkách města www.muhb.cz, kde v sekci finanční podpory z rozpočtu města naleznete i bližší informace. I naše město se v minulém týdnu připojilo do kampaně Evropský týden mobility a na čtvrtek 20. září vyhlásilo Den bez aut. Dopoledne se na hřišti na Plovárenské ulici sešlo na 200 dětí z havlíčkobrodských mateřských škol. Letos jsme se zvolili jako téma pohyb správným směrem a děti se na Plovárenské účastnili krátkého závodu, jezdili na koloběžkách, odrážedlech a běhali. Za tyto výkony potom dostali malé odměny. Soutěžili jsme. A jak se soutěžili? No, že jsme jeli na koloběžkách. A na odrážedlech. Jezdili na koloběžkách. A běhali. Co jste všechno teda dostali? Pětíčko, medaile a diplom. Na odpoledne připravili organizátoři pro všechny příchozí soutěž s názvem Došel benzín. Chtěli bychom nultým ročníkem zahájit běhání a konkrétně běh pro něco. Došel benzín. Běžíme pro nákup. Úkolem soutěžíce je oběhnout okruh ze zátěží, konkrétně taškou brambor a první ceny jsou flashkarty, paměti. Nesedět doma u počítače, jít si zaběhat. Letošní první ročník běhu pro něco byl poznamenán nižší účastí. Proto pro příští rok počítají organizátoři se zatraktivněním závodu zajímavějšími cenami a běh plánují do prostoru pěší zóny kolem řeky Sázavy. Kromě aktivit pro děti i dospělé jezdila při ní bez aut pro všechny cestující městská hromadná doprava zdarma. V loňském roce bylo v kampani Evropský týden mobility oficiálně registrováno rekordních 2268 měst, ve kterých dohromady bydlí zhruba 156 milionů obyvatel.
Uzavírka mostu u svaté Kateřiny v centru města se bohužel protáhne. Z důvodu nedodržení termínů požádala dodavatelská firma o jejich prodloužení. Automobily se tak na most dostanou nejdříve během listopadu. V současné době probíhá betonáž mostu. Jsou zabetonovány zhruba 2/3 železobetonové desky a na poslední třetině probíhá příprava pro betonáž, to znamená, bude se dělat armatura a podobně. Bohužel musíme konstatovat, že most je ve skluzu, nedokážeme ho v současné době úplně přesně definovat a domníváme se, že je minimálně 14 denní. My samozřejmě budeme říkat, že je to vina zhotovitele. Je pravda, že zhotovitel stavby společnost SDX Most nenastoupila tak, jak měla a neplní harmonogram. Harmonogram se neustále upravuje a proto my ani nedokážeme přesně odhadnout zpoždění, které zde vzniklo. Nutno podotknout, že historický most sice stojí v centru města Havlíčkův Brod, ale jeho vlastníkem je kraj Vysočina. Zejména kraj Vysočina dnes vede jednání se zhotovitelem stavby tak, aby harmonogram byl upraven, aby byl zkrácen a aby zpoždění, které na stavbě je, bylo co nejmenší nebo bylo úplně zkráceno. Kraj Vysočina vyzývá zhotovitele k předložení dokladů a hlavně k urychlení prací. My se samozřejmě k tomuto postupu připojujeme a chodíme na společná jednání a snažíme se zhotovitelem najít takové řešení, které povede k dokončení stavby co nejkratším termínu. Můžeme ještě divákům připomenout, které investice na mostě jdou za městem? Ano, město platí zejména komunikace, které jsou mimo vlastní objekt, platí veřejné osvětlení, platí dešťovou kanalizaci, platí rekonstrukci Hnátova kamene. Kraj Vysočina platí rekonstrukci vlastního mostu a platí také rekonstrukci silnice v Dolní ulici, protože tato je silnicí druhé třídy. Celkové náklady na opravu mostu se budou pohybovat okolo 26 milionů, přičemž kraj zaplatí 16,5 milionů a město zbývajících 9,5 milionů korun. Teď pro vás máme, myslím, zajímavou reportáž, ve které se podíváme na věž kostela u náměstí. Až do roku 1970 zde bydlel Jaroslav Grodl se svými rodiči a sourozenci. Na věž do malého bytu se stěhovali hned po druhé světové válce. Otec neměl kde bydlet, tak na městě navrhli, jestli by nešel na věž bydlet. Tak mámě se sem nechtělo, ale táta říká, jinýho není, když musíme jít na věž. No, tak si pak tady zvykla, byla tady. No a stěhovali nás sem Němci, protože otec vozil po válce Němci na práci, na nucený práce. No a tak nás dostal 6 Němců, kteří nás sem stěhovali. Žádný nájem jsme neplatili a za ten nájem jsme zde natahovali hodiny a zvonili jsme každý poledne. A když byl pohřeb nějaký, tak za to jsme dostávali peníze. Jo, protože tam se zvonilo půl hodiny. Jináč každý poledne se zvonilo tak 10 minut. Prostě jsme byli uvázaný, nemohli jsme nikam jít to. Otec nemohl jít nikde, že byli na 2 dny na vejlet nebo na 3. My jsme byli malí. Jak by, kdo by to tady udělal? Zvonit neuměl skoro nikdo, kromě rodičů. A my až pak, když jsme byli větší, tak jsme zvonili. No. Byt, ve kterém pětičlenná rodina bydlela, je opravdu malinký. Tohle to je 6x3, kuchyně 3x3 přibližně. A ta předtím taky 3x3. Takže by se dalo říct, já nevím, 6x6 asi celý byt. Na věž vede přes 140 schodů a není to žádné široké schodiště a do malého bytu bylo nutné dopravit vše, od dřeva, uhlí, vody či nákupů. Ten se dělal dvakrát do měsíce, když byla záloha peněz, pak doplatek. Tak se udělala mouka, cukr ve velkým nákupu a jináč rohlíka to denně matka nosila v taštičce po schodech nahoru. No tak voda to byl nejhorší v zimě, no. Jináč tady tekla, no. Ta se nosila od těch 12 schodů níž, tak se nosila v kýblích nahoru. Na tom byly poklice a z toho se brala voda. Jako všechny děti i Grodlovi si vymýšleli nejrůznější hry. Měli jsme cíkulku, že jezdili jsme, jenomže špatný bylo, když jsme nemohli jezdit kolem dokola jenom ze třech stran, tam jsme museli cíkulku otočit a zase jet zpátky. No. V zimě jsme si to pokropili a klouzali jsme se. Matka nám posypala zase, aby jsme přepadli přes zábradlí. My zase v noci jsme stali, zase jsme tu polili vodou a tak jsme se tady takhle klouzali. Tatínek se staral nejen o hodiny na věži kostela, ale i na staré radnici. To hned poukazovali lidi, že nám stojí hodiny, co se děje. Tak otec to rozdělal, no a nechal to opravit a to muselo být co nejdřív, protože ty lidi si hned stěžovali, proč, co se děje. Tak to tak muselo. To se hlídalo tvrdě. Byla to taková povinnost prostě. Muselo to tak být, ne? My jsme si nemohli dovolit něco jiného. Prostě věděli jsme, že bude poledne, že půjdeme zvonit, že bude větší, že musí být natažený hodiny, zrovna tak ráno, to prostě muselo být. Málo kdo ale ví, že ve věži v patře pod bytem měli rodiče pana Grodla malé hospodářství. Tak jsem říkal, tak proč ne dvě slepičky, no, tak jim trošku zrní koupíme a měli jsme třeba dvě vajíčka, no, měli jsme tady králíky a takže
A ten králík byl taky dobrý, že? Protože toho masa bylo v neděli akorát. No tak otec holuby a byly holubata, tak bylo vždycky rozepře. Táta je nechtěl zabít holubata, matka zase nadávala, že tady je spousta holubů. No, tak to mi jako k lepšímu. Čtyřboká, čtyřpatrová věž kostela na nebevzetí Panny Marie je od 70. let neobydlená, to se Grodlovi odstěhovali. Nyní je věž kostela přístupná, včetně zmiňovaného bytu. Ochos věže poskytuje ojedinělou vyhlídku na město a okolí. Návštěvník může také při prohlídce spatřit jeden z nejstarších zvonů v Čechách, Viléma, který byl ulit kolem roku 1335. Projekt Mého srdce, tak se jmenuje soutěž, kterou vyhlásil Úřad regionální rady. Soutěžního klání, do něhož organizátoři zařadili i projekt dětského hřiště na Jihlavské ulici, se zúčastní 25 staveb podpořených dotacemi. O vítězném projektu můžete hlasováním rozhodnout i vy. Dětské hřiště Jihlavská, Havlíčkův Brod. V Havlíčkově Brodě za přispění regionálního operačního programu vzniklo hřiště v prostoru Jihlavské ulice. Tento prostor kdysi byl nevyužívaný, nechci říkat přímo zarostlý, ale určitě byl špatně udržovaný. Záměrem města bylo zde vybudovat dětské hřiště pro všechny věkové skupiny, a to nejenom pro děti, ale i pro seniory. Myslím, že se nám to podařilo, o čem svědčí realizovaný projekt, kde herní prvky jsou určeny pro ty nejmenší děti, pro ty větší děti i pro věkovou skupinu 15 let. Máme zde ale i altánek a sezení, které využívají naši seniori, a máme zde dvě víceúčelová hřiště, kde chodí nejenom děti, ale hlavně jejich tatínci a maminky, kde hrají různé sporty, jako je florbal, jako je tenis a podobně. Jedinou nevýhodou tohoto hřiště je, že je umístěno v blízkosti Lidické ulice, která je hlavní tepnou Havlíčkova Brodu, takže nám zde projíždí zhruba 20 000 aut denně, takže je zde dopravní zatížení a hlavně hluk. Regionální operační program přispěl nejenom na hřiště v Jihlavské ulici, ale i na dětské hřiště na Kalinově nábřeží. Na stránkách Úřadu regionální rady Jihovýchod najdete spoty o všech nominovaných stavbách, na základě kterých můžete do konce října hlasovat pro projekt vašeho srdce. Více informací k hlasování najdete na webových stránkách města www.muhb.cz v sekci Tiskové zprávy. A to je z dnešního vysílání všechno. Pokud vám některé z našich starších vysílání uteklo, pak si najdete webové stránky města, kde je jejich kompletní archiv. Mějte se hezky a ať se k vám dostávají samé dobré zprávy. Naschledanou.